Přílet čápů ze zimovišť na Valašsko je jasným signálem, že jaro je konečně tady. Na Vsetín letos přiletěli kolem 12. dubna. O čápy a jejich výskyt se zajímá pan Miroslav Dvorský už od konce 70. let a od roku 84 se specializuje na Valašsko. Zajímavé bylo to, že tady opravdu ještě v těch 80. letech bylo těch hnízd proti současnému stavu relativně málo. A těch čápů začalo přibývat až po roce 90 a některé hnízda vznikala až po roce 2000. V současnosti je na Valašsku na 20 hnízd, ne všude, ale přiletí čapí rodinka vyvádět mladé. Pro ornitology je tento druh zajímavý z mnoha pohledů, například většinu času čáp tráví na cestách. Čápy moravští zimují v jižní Africe a táhnou takzvanou východní cestou, to znamená, oni nejdou přes Gibraltar jako ti čápy třeba z Čech, ale táhnou vlastně přes Malou Asii, přes Dardanely, Bospor, že? A přeletí až do jižní Afriky. Takže je to opravdu přes 10 000 kilometrů. I když při své cestě využívají čápy proudění a termiku, je to úctyhodný sportovní výkon. A není tak asi překvapením i jejich vysoká smrtnost kvůli různým nástrahám na cestách mezi kontinenty. Důležité jsou taky počty mladých čápů, které staří každoročně vyvedou. Může se stát samozřejmě, že ti čápy třeba přiletí a vůbec nehnízdí. To se stalo třeba v loňském roce, kdy na několika hnízdech fakt ten čáp se vyskytoval celou hnízdní sezónu a zřejmě z důvodu nedostatku potravy nebo z nějakých jiných důvodů. Prostě mláďata neměli, že? Ale on sem prostě přiletí, oni se tu toulají, na to hnízdo sedají, ale třeba mláďata mít nemusí. Minulý rok byl ale naštěstí výjimkou. Z dlouhodobého pozorování ochránců přírody totiž vychází v průměru na jedno valašské čapí hnízdo počet 3 nových mladých opeřenců.